Miluji noc téměř vášnivě. Miluji ji láskou pudovou, hlubokou, neskonalou, jako milujeme rodný kraj nebo milenku, kterou si vydržujeme. Miluji ji všemi svými smysly, očima, jimiž ji vidím, čichem, kterým ji vdechuji, sluncem, jímž vnímám její ticho, celým tělem, které laskají temnoty. Skřivan pěje ve slunci, v modravém vzduchu, ve vzduchu vlahém i hebkém, ve vzduchu jiskřivého jitra. Sova prchá do noci, letí černým prostorem jako černá skvrna a opojena černými dálavami vyráží rozradostně na třaslavý a zlověstný skřek. Den mne unavuje a nudí, je hrubý a hlomozný. S námahou vstávám, s nechutí se oblékám, s lítostí vycházím a každý krok a pohyb, každý posunek, každé slovo a každičká myšlenka mne unavuje, jako bych zvedal těžké břímě. Sotva, že však slunce zapadá, zmocní se mne a celé mé bytosti jakási neurčitá radost. Procitám a oživuji. S množícími se stíny cítím se jako vyměněn, připadám si mladší, silnější, čilejší a šťastnější. Kochám se pohledem, jak houstne a temní nesmírný stín, snášející se zvolna z oblohy. Podoben nezadržitelné, neproniknutelné vlně zaplavuje město, halí, stírá a ničí všechny barvy a tvary, bere do hebké náruče domy, lidi, pomníky. I chce se mi křičet radostí jako sově. Chtěl bych běhat po střechách jako kočka a v mých žilách se vznítí prudká, nepřekonatelná touha milovat. Tu vycházím a směřuji buď do temných předměstí nebo do lesů v okolí Paříže, kde naslouchám plíživým krokům zvěře a pytláků, svých sester a bratří. Co však nejvášnivěji milujeme, to nás také nakonec zahubí. Ale jak vysvětlit, co se děje se mnou? Jak možno vůbec objasnit, že jsem sto něco takového vypravovat? Nevím, nevím už pranic, leda to, že je tomu tak. Nuže, tedy včera, bylo to vlastně včera? Ano, rozhodně, ačli to nebylo dříve, některý den, jiný měsíc, jiný rok, nevím. Ale bylo to přece jen včera, neboť od té doby se ještě nerozednilo a slunce dosud nevyšlo. Jak dlouho však už trvá tato noc? Jak dlouho? Kdo mi to řekne? Kdo se to kdy doví? Nuže, sotva jsem se včera najedl, vydal jsem se jako obvykle na večerní toulky. Bylo velmi krásné, velmi příjemné a teplé počasí. Když jsem scházel k bulvárům, díval jsem se vzhůru na černou řeku plnou hvězd, vykrojených na nebi střechami ulice, která se točila a vlnila jako skutečný potok, potok široký a prudký, ozářený po obou stranách hvězdami. V tomto hebkém ovzduší bylo vše jasné, od planet až po plynové hořáky. Na nebi i ve městě plálo tolik ohňů, že se i temnoty zdály zářivé. Jasné noci jsou věru radostnější než nejslunější den. Na bulváru zářily kavárny, hlučící smíchem popíjejících a hemžících se hostí. Vešel jsem na chvíli do divadla. Ale do kterého? Už vůbec nevím. Bylo tam tolik světla, že mne to až zamrzelo. I odešel jsem s myslí poněkud zachmuřenou z tolikerého přívalu neurvalých světel na pozlacených balkónech, z umělého jiskření obrovského křišťálového lustru, z hradby záře na rampě, z melancholie tohoto šalebného a marnivého jasu. Došel jsem na Champs-Élysées, kde zahradní kavárny zvučící hudbou a zpěvem hořely jako planoucí výhně uprostřed zeleně. Kaštany oblity žlutavým světlem vypadaly jako namalované a světelkující stromy. A koule elektrických lamp, podobné oslnivým i bledým lunám,
vejcím měsíce spadlým z nebe nebo také obrovským živoucím perlám, ředili svým dominujícím pohádkovým a královským jasem plynové plameny, plameny ohavné a nečisté a utlumili na dobro věncový pestrých svítilen. Zastavil jsem se pod Arc de Triomphe, abych se zadíval na třídu, na tu dlouhou a nádhernou třídu osetou hvězdami a směřující do středu Paříže mezi dvěma řadami světel. Nasytiv se této podívané, zahleděl jsem se ke hvězdám. Ke hvězdám tam nahoře, ke hvězdám neznámým, rozsetým na zdař Bůh ponekonečnu, kde tvoří podivná seskupení, jež nás nutí, abychom tolik snili, tolik přemýšleli. Vešel jsem do Bloňského lesíku a pobyl tam dlouho, velmi dlouho. Zmocnilo se mne jakési podivné chvění, jakési nenadálé a mocné pohnutí, prudké vytržení mysli, hraničící bezmála se šílenstvím. Šel jsem, šel, nestaraje se o čas. Až jsem se konečně obrátil k návratu. Kolik bylo vlastně hodin, když jsem se na zpáteční cestě octl znovu u triumfálního oblouku? Nemám zdání. Město spalo a na nebi se zvolna kupily mraky, hradby těžkých černých mraků. V tom jsem poprvé pocítil, že se schyluje k čemusi zvláštnímu, neobvyklému. Zdálo se mi, že je chladno, že vzduch houstne a že noc, moje tak milovaná noc, tíží a kruší mé srdce. Třída byla v té chvíli jako po vymření. Jen dva městští strážníci se procházeli opodál stanoviště drožek a v jízdní dráze, osvětlené nevalně plynovými hořáky, které, jak se zdálo, skomírali, pohybovala se k tržnici řada zelinářských povozů. Vozy naložené vrchovatě mrkví, vodnicí a zelím ploužily se jen zvolna. Neviditelní kočí podřimovali a koně, řídící se vozem před sebou, šli bez hluku, stejným krokem po dřevěné dlažbě. Pod každou pouliční svítilnou zazářila mrkev červeně, vodnice bíle a zelí zeleně. A vozy rdící se ohnivou červení, bělající se stříbrnou bělí a zelenající se smaragdovou zelení, jeli pěkně v řadě za sebou. Šel jsem chvíli za nimi, ale pak jsem zabočil do Rue Royale a dostal se znovu na bulváry. Všude pusto a prázdno. Nikde ani památky po ozářených kavárnách. Jen tu a tam několik opozdilců, kteří měli naspěch. Ještě nikdy jsem neviděl Paříž tak mrtvou, tak bez lidí. Podíval jsem se na hodinky. Byly 2 hodiny po půlnoci. Jakási síla mne pudila vpřed. Musel jsem volky nevolky jít dál a dál. Došel jsem až k Bastile. A zde jsem si uvědomil, že noc je neobvykle temná, neboť jsem se snažil marně rozeznat červencový sloup, jehož zlatý génius na vrcholku se ztrácel v neproniknutelné tmě. Clona černých mraků, těžká a nesmírná, jako sama nekonečnost, zastřela hvězdy a snášela se, jak se zdálo, k zemi, aby ji rozdrtila. Dal jsem se na cestu k domovu. Daleko široko nebylo živé duše. Jen na zámeckém náměstí byl by dom nemálem mrazil jakýsi opilec, který mi však záhy zmizel z očí. Ještě chvíli jsem slyšel jeho těžké, nepravidelné kroky. Šel jsem dál. Nahoře v předměstí Montmartru minula mě troška jdoucí dolů k Séně. Zavolal jsem na ní, ale kočí mi neodpověděl. Nedaleko Druotovy ulice obcházela jakási ženština a volala na mne. Hej, pane, počkejte.
Přidal jsem do kroku, abych se vyhnul její vztažené ruce. Poté už nic. Vůbec nic. Před Vaudevillem šťáral se ve stružce u chodníku hadrník a jeho lucernička blikala nízko u země. Přistoupil jsem k němu a otázal se, kolik je, kamaráde, hodin. Co pak vím, zahulal. V životě jsem neměl cibule. A tu jsem si pojednou všiml, že plynová světla zhasla. Vím, že je v této roční době zatahují z úsporných důvodů krátce před úsvitem, ale den byl ještě daleko, tak nesmírně daleko. Pojďme k tržnici, řekl jsem si v duchu, snad alespoň tam naleznu život. Vykročil jsem, ale tma byla taková, že jsem sotva viděl na krok. Šel jsem pomalu, jako bych kráčel lesem a počítal ulice, abych věděl, kde jsem. Před Credy Lyonné zavil pes. Zahnul jsem do ulice Gramontovi a zabloudil. Chodil jsem sem tam, až jsem konečně poznal burzu podle železných mříží, jimiž je obehnána. Celá Paříž spala spánkem hlubokým, tvrdým a hrozným. Ale kdesi daleko hrčela přece jen drožka. Jediná drožka. Snad táž, s níž jsem se nedávno setkal. Chtěl jsem ji stůj co stůj dostihnout. I vydal jsem se za hřmotem jejich kol do opuštěných a černých ulic, do ulic tak temných a chmurných, jako je sama smrt. A znovu jsem zabloudil. Kde jsem se to jen octl? Jaký to je nerozum zhasit plyn tak brzy? Nikde živé duše, nikde ani jediný opozdilec, nikde ani jediný pobuda, ba ani zamňoukání roztoužené kočky se neozvalo. Nic. Pranic. Kam se poděli městští strážníci? I řekl jsem si, dáš se do křiku a přivoláš je. Křičel jsem na plná ústa, ale nikdo se neozval. Nabral jsem dechu a křičel jsem ještě silněji. Můj hlas zanikl bez ozvěny. Černá, neproniknutelná noc jej zlomila, udusila, nadobro pohltila. Pomoc! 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 Ječel jsem. Mé zoufalé volání zapadlo bez ohlasu. Kolik je vlastně hodin? Vytáhl jsem hodinky, ale neměl jsem zápalky, abych si na ně posvítil. S neznámou a podivnou rozkoší naslouchal jsem slabému tikotu drobného strojku. Zdálo se mi, že je v něm život. Už jsem se necítil tak sám. Jaká záhada. Pokračoval jsem v chůzi, tápaje po zdech holý jako slepec a obracej co chvíli zraky k nebi v důvěře, že se už konečně rozední. Ale obloha byla stále černá, úplně černá, mnohem černější než město. Kolik je asi hodin? Měl jsem dojem, že jdu už nekonečně dlouho, neboť nohy pode mnou klesaly, dech se mi krátil a pociťoval jsem hrozný hlad. Rozhodl jsem se, že zazvoním u nejbližších domovních vrat. Stiskl jsem kovový knoflík a stavením se rozlehl pronikavý hlas zvonku. Zněl však tak cize, tak podivně, jako by to byl jediný zvuk v celém tom domě. Čekal jsem. Nikdo se neozval. Nikdo mi nepřišel otevřít. Zazvonil jsem ještě jednou a znovu čekal. Zase nic. Dostal jsem strach. Rozběhl jsem se k sousednímu domu a rozezvučel alespoň 20krát zvonek v temné chodbě, kde asi někde poblíže spal domovník. Ale nevzbudil se. Išel jsem dál a tahal ze vší síly za kruhy nebo tlačil co nejzuřivěji na knoflíky domovních zvonků, kopaje do zatvrzele zavřených vrat a buše do nich holí i zaťatými pěstmi. A v tom jsem si všiml, že jsem na blízku tržnice. Ach, konečně. Leč tržnice byla rovněž prázdná a pustá. Všude mrtvo a ticho.
Nikde človíčka, nikde jediného vozu, nikde potuchy po svazcích zeleniny nebo kyticích květin. Všude hrobové ticho, hluboký hřbitovní klid. Zmocnila se mě zběsilá hrůza. Co se děje? Můj bože, co se děje? Obrátil jsem se. Ale kolik je hodin? Kolik? Kdo mě řekne, kolik je hodin? Ani na jedné kostelní věži, ani na jediné veřejné budově neozvaly se hodiny. Řekl jsem si, otevru sklíčko hodinek a zjistím hmatem na ciferníku, kolik je hodin. Vyňal jsem hodinky. Už nešli. Zastavili se. Zase nic, pranic, nikde světla, ani sebe menší ševel ve vzduchu, jen hrůza jdoucí městem. Nic, nic. Ba už ani vzdálený rachot drožky. Zhola nic. Stanul se na nábřeží a od vody mne ovanul mrazivý chlad. Teče ještě vůbec Sena? Chtěl jsem se o tom přesvědčit. Nalezl jsem schody a sestupoval. Neslyšel jsem šplíchot vody pod mostními oblouky. Ještě několik schodů, potom písek, bahno a konečně voda. Ponořil jsem do ní prsty. Tekla. Tekla. Studená. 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 Skoro ledová. Skoro vyschlá. Skoro mrtvá. A v tom jsem nezmocnil pocit, že nebudu mít už nikdy síly, abych se vrátil na nábřeží a že zde zemru. Zemru hladem, vysílením a zimou.